Tak vybíhám na svůj nedělní výběh. To druhý týden, završení druhého týdne, co jsem začal zase běhat. Teďka jsem si naplánoval kolem 14 kilometrů. Tady jsem kousek zaparkoval auto a říkám si, že právě bude super v té neděle si to spojit s turistikou. Si tak jako zlehka vyklusávat a vždycky si naplánovat nějakou turistickou trasu. Tak teď běžím tady kolem zamrzlý Dubice v České Lípě. Takový rybník nebo co to je. Dáme kousek dál, to ohnu do Kvítkova. A je to asi 4 až 5 km stoupání. A potom vlastně celou cestu klesání nebo rovina přes Pekelský údolí. Poběžím fakt hodně zlehka. Budu se jí zastavovat někde, když se mi bude líbit. Prostě na pohodu. Takže natočím zase něco, až uvidím něco pěknýho. Chtěl jsem se udržet fakt dlouho suchý, ale asi to bude proti mně. Mě to bude dost rozšvachtaný. Uvidíme. Vyjde cesta. Jo, tady tam si nějak přeskočit. Dobrá. Dobrý. Povedlo se. Tak se blížím Pekelským schodům. Ty vám natočím, ty jsou moc hezky. Tak Pekelský schody. Kdo jste tady odsud z Lípy, to určitě znáte. A kdyby náhodou tohle video viděl někdo, kdo není z České Lípy, tak po modrý z Dubice do Kvítkova a cesta vede takovýhlema vytesanýma schodama. Akorát já to asi jenom půjdu. Zase za chvilku. Blížím se do Kvítkova. To je taková malebná vesnička, ukrytá v přírodě, ale pořád blízko České Lípy. Což se projevuje tím, že na realitách tady v té vesnice fakt nic nenajdete. Tady prostě jsou vysoké ceny a lidé si to drží a mají k tomu moc dobrý důvod. Tady je opravdu krásně. Kvítkov. Když někdy pojedete okolo, budete mít čas, projděte si to tady, to tady je hezky. V zimě tady je pořád kouzlo, teď v zimě je tady krásný klid. Málo lidí, jenom tamhle ptáci řvou na polích, nebo řvou oni. To je příjemný zvuk. Takže Kvítkov. Tady se napojuje žluta. Tady jsem měl připraveno, že mě něco bolelo. Tak po té žlutý támhle studi bych si to zkrátil tak o 4 kiláky, ale plán je támhle po modrý, támhle vystoupat na kopec a pak to vlastně se běhnout támhle po tom hřebeni do zahrádek. No, je mi dobře, takže jdu na tu naplánovanou trasu cca 14 km, pokračuju po modrý a po té se vlastně napojím už na červenou v pekle. Jsem asi na nejvyšším místě dnešní trasy. Tamhle dole je Kvítkov. Tamhle někde Lípa, to není vidět. Tady po modrý dál. Už by to měla být víceméně rovinka. A dolů z kopce. Nahoru jsem to teda vyšel. Tam jsem chtěl vyšťavit. A taky to ještě jednoduše nedám. To vyběhnou celý. Důležitý jsou pro mě teď kilometrový objemy na tý neděle. Takže to je ten hlavní. Tak to asi nevadí, že jsem šel jenom. Tak, skleněný vrch odbočka teda.
No, to je tamhle a dáme nahoru. Úplně se mi tam nechce. Takže tam nejdu. Uteču, tady dám. Modrý. Ono to je hezký tady. Teď tady bude nějakou dobu asfalt. Mám boty do terénu. V terénu jsou fakt prýma. Ale na asfaltu je peklo. Ono těžko naplánovat cestu, která by byla jenom po pěšinkách. No. Tak snad se to časem zlepší. To, bál jsem se, že to bude víc rozmáčený, ale oni se teploty drží ještě pořád tak 3-4 stupně. Takže to není vyloženě žádná břečka. A dá se s tom ještě docela rozumně pohybovat. Uvidíme, jak to bude v dalších týdnech, až se více oteplí. Asi bych měl použít ty sluneční boty, než tady to všechno sleze. Takže se dají fakt očekávat za týden, že tady budou pořádný louže. Člověk to možná potom už ani nebude chtít běhat. Tak uvidíme. A je tady hezké, já jsem za celou cestu, co jsem vyběhl, vlastně nepotkal ještě člověka, krmí teda lidi někde na zahrádkách, si tam něco dělali, ale jako venku ne, no. A to kvituju, to mě baví. To je fakt hezky, fakt moc hezky. Zbíhám do nějakého civilizovaného zákoutí. Víte, já myslím, že Karba se zajmenuje. Tuším. Taková krásná převážně chatařská oblast v pískovcových skalách. Tam je někde, bych se měl napojit na červenou a půjdeme doleva do Pekelského údolí. Ona samotná tady ta osada Karbasky, to se mi podívat, tam jsou různé domy na půl vtesané do pískovcových skal. Je to hezký na pohled, tam je zadu. Nevím, jestli to je vidět tady na kameře. Je velmi starý železniční most. Tady spoluje zahrádky u České lípy a Českou lípu. A tam taky stojí za to. Ale tam já teď neběžím. Já běžím tamhle. Tady je asfalt jenom kousek. A za chvilku se napojím do Pekelského údolí. Mám za sebou kolik? 8 kilometrů a něco. Takže už jsem za půlkou. Je to furt dobře. Hodně jsem se šetřil. Tady je vstup do pekla. Tady to stojí za to. Tady hlavně nějaký lákadlo je na jaře. Tady kvetou bledule, tuším se to jmenuje. Jo. Asi, nevím. Česká lípa 6 km. A to bude mi asi blíž, protože dojdu do Dubice. Pak se z té červený tam odpojím. Tady jsou takové mostíky přes Dubický potok. Tady byl dříve nějaký starý mlýn. Tak tady bývala restaurace. Teď je to asi v době covidový všechno pozavíraný. Se nedá nic dělat. Je to tady fakt hezký. Ono to je takový hlavní turistický místo, tady Český Lípy, nebo jedno z hlavních. Bývá to hodně navštěvované. Je to tady i pěkně udržované, se tady o to lidi starají. Takže tady jsou takové krásné chodničky suchou nohou. Tady můžete projít. Takže kdo jste tady náhodou ještě nebyl, si myslím, že moc lidí se mi na tohle bude koukat. Takových nebude, ale je mi náhodou, tak peklo si nenechte ujít, je to fakt hezká procházka,
s dětma krásně schudný. Tady jsou nějaký pískovcový vstupy. Tady jsme jako děti hodně blbnuli. Tady se dělají ohničky v létě, tady se tady opět z bušty. Je to tady trošku zledovatělý, asi jak je blízko ten potok. Já se běhne po stranách. Zatolik nekouže. Tady nádherný klid. Jsem tady možná někdy takhle v únoru se sněhem vlastně nebyl. To tady žiju fakt dlouho už poblíž. To je vlastně na tom běhání asi hezký, se člověk podívá na místa i v časech, který tam tady bylo. Nikdy nenapadli tam jen taky jít. Teda budu hodně pomalej, že si nemůžu pomoct, ale pořád se zastavu, když si něco prohlídnu. Ten sníh a led, voda, skály, stromy, to popadaný divoký, přesto upravený pro pohyb. Nemůžu se jinak dívat. Už vidět, jak se blíží to jaro. Ještě není, ale už. To bude. Kdyby bývala se připojila ta žlutá, kdybych si to zkrátil. Víte, Kvítkov jenom 2. Já to měla nevím, jestli 6 nebo 5 nebo kolik má to jedna. A je nový dvůr v pekle. Tak jdeme dál. Tady se někdy před rokem možná díl, já teď přesně nevím, tady zřítila skála. Pak tady byl tohle údolí chvilku zakázaný vstup. To tady nějak zpevnili. Takovýhlema kamennýma teráskama. Pálá to celkem dobře. Cesta původně vedla tady pod tou skálou. Jak je to tady zřícený. Je to tady okolo. Znamenalo, že to někde puklo. Svalilo se dolů, jako nikomu se nic nestalo. Ale pak teda bylo peklo chvilku zavřený a nesmělo se sem. Už je to zprovozněný a můžeme zase tady pochodovat. Chodba pro děti. Víte, se na hezká. Tak tam musím samozřejmě. A světílko na konci tunelu. A nevím, proč to tady kdo kdy tesal. Možná to tady bude napsaný. Bod záchrany. Aha. Asi. Hodně prší, se tam můžete zachránit.
peklo za mnou. Pouze pro pěší, na kole se tam nesmí. Což je asi dobře, oni ty chodničky jsou úzký, aby se tam lidi motali. No a teď se pomaličku vrátím do České Lípy. Máme když tak ještě Skautská skála, to je tady nahoře. Tam je pěkná vyhlídka, tam teď nepůjdu. A kdybyste tady byli třeba pěšmo, tak si tam můžete zajít. Má někdo chatku. No a teď už, já nevím, jestli 2 nebo 3 krásky, kolik takového cestivce. A běhnu zpátky na parkoviště, kde už mám auto. Už se pomalu blížím parkoviště. Hodinky mi ukazují nějakých 13 něco kilometrů. 2 minuty, teda 2 hodiny. 2 hodiny 20 to bude v finále. Takže něco je 14, tak jak bylo naplánováno. Teď už jsem potkal lidi tady. Jak celou cestu fakt nikdo. Což mi vůbec nevadí. Naopak. A uvidím. Příští týden teď mě čeká asi nějaký běhy. A příští týden přidám 15 na 16, uvidím ještě jak to bude. Ale v klídku, neuspěchat nic, trpělivě. Já přemýšlím, jsem nedomyslel, jak to dělat s autem, protože teď odpoledne ještě pojedu s ženou s dětma na výlet. A já vlastně nevím, jak to ošetřit, aby tam nezůstaly běžecké výpary. Nějaký chemický řešení musím ještě nalíst. Takže jinak tady ten přístup, že nikam popojedu, tam si oběhnu okruh po turistických stezkách v přírodě, ideálně po takových, kde jsem toho třeba moc nenachodil. A abych něco viděl, si právě myslím, že to bude přesně to, co by mě u tohohle pobíhání mohlo udržet. Nebo taky prostě poznám až za hodně dlouho. Tak zase třeba příští víkend. Ahoj.